Dobrý den, vítejte u zpráv z Uherského Hradiště. Policisté opět vyrazili na vodu. Společně se státní plavební správou kontrolovali technický stav lodí, doklady i alkohol. Společný nástup na molu Uherskohradišťského přístaviště zahájil první letošní policejní kontrolu lodí a jejich vůdců. Policisté v doprovodu pracovníků státní plavební správy vyrazili po řece Moravě i Baťově kanále. Několik hodin se tak pohybovali mezi Spytihněví a Uherským Ostrohem. V letošním roce navíc s posilou, a to novou policejní lodí. Letošní plavební sezónu naši policisté zahájili s novou služební lodí. Od té předešlé se liší nejenom velikostí, ale také výkonem motoru. Policisté tak mnohem snáz dohoní případné hříšníky. Obsahem kontroly je dodržování zákona o vnitrozemské plavbě. Kontroluje se tak nejen stav lodi, ale třeba také rychlost a způsob jízdy. Samozřejmostí je také kontrola platnosti a aktuálnosti dokladů i alkohol. Stejně jako u řidičů, totiž i na vodě platí nulová tolerance. Prosíme předložit průkaz od plavidla, lodní osvědčení a průkaz asi občanku nebo něco na identifikaci vůdce plavidla, ano? Celkově se kontrole podrobilo 14 plavidel, všichni měli vše v pořádku, kromě jednoho vůdce plavidla, který nadýchal 0,26 promila alkoholu. Tímto se tak dopustil přestupkového jednání a ve správním řízení mu hrozí až 100 000 pokuta, včetně zákazu řízení až na 2 roky. Policejní kontroly budou na řece Moravě i Baťově kanále namátkově probíhat po celou plavební sezónu. Kabelová televize Czech American TV obdržela ocenění regionu Slovácko. Zasloužila se o něj dlouhodobou spoluprací a propagací zdejší kultury v zahraničí, zejména ve Spojených státech. U zrodu Czech American TV v roce 2003 stál i její nynější ředitel John Honner. Televize, která jednou týdně vysílá profily a dokumenty o kulturním dědictví jednotlivých regionů České republiky, získala o víkendu ocenění regionu Slovácko. A to za jeho dlouholetou propagaci a podporu. Ta spolupráce je desetiletá. Právě u té příležitosti jsme pana Honnera považovali za velmi vhodné ocenit, protože když prostě on popisuje tu motivaci k tomu, proč propaguje Českou republiku, potažmo region Slovácko, prostě naprosto sdílíme jeho názory. Slavnostní předání proběhlo v sobotu 2. července v areálu Vinařských bud ve Vlčnově. Kromě předávajících se sešel také tým Czech American TV. Televize funguje jako nezisková organizace na bázi dobrovolnictví. Já bych vám to přirovnal jako třeba k ČT2 tady v Čechách, že děláme vzdělávací pořady. Vzdělávací pořady vlastně vzdělávají ty diváky v zahraničí o tom, jak ta Česká republika vypadá, co by mohli navštívit v těch regionech, jak vypadají ty různé města, historii těch měst a prostě historii toho kulturního českého dědictví. Czech American TV v USA přijímá na 2,5 milionu domácností v 60 městech napříč celou zemí. Mimo to provozuje také internetové vysílání, které se největší oblibě těší v Kanadě, Anglii, Austrálii nebo Rusku. Hurá na prázdniny! To je v posledních dnech po právu velmi frekventovaným slovním spojením. A slavnostní otevření nově zrekonstruovaného sportovního hřiště v Míkovicích neslo stejný podtitul. Pokud se měla minulá sobota výrazněji zapsat do dějin, bylo to hlavně díky vysokým teplotám, které na mnoha místech republiky dosahovaly rekordních hodnot. V Míkovicích rtuť teploměru dokonce chvílemi atakovala hranici 35 stupňů. I tak se ale našla hrstka odvážlivců, kteří se rozhodli parné odpoledne strávit na tamním novém víceúčelovém hřišti pod přehradou. My jsme hlavně nechtěli klasicky prostě zase otvírat sportoviště tím, že stříháme pásky. Využili jsme začátku prázdnin a pozvali jsme sem děti, zejména teda z Míkovic, tak abychom to hřiště dokázali předat. My jsme do té rekonstrukce šli docela narychlo při konstatování, že ten povrch už nevyhovoval a chtěli jsme, aby nebyl těm, kteří sportují, nebezpečný. Kromě hřiště samotného se příchozí mohli vydovádět také na skákacím hradu nebo na kouzelnické show Jirky Hadaše. 5, 6, 7, 8, 9, 10, spí.
Dalším bodem programu byla ukázka umění dobrovolných hasičů z Mníkovic. Nejmladší z nich rovněž obdrželi i malé pozornosti od města. Zasloužili se o ně především dobrými výsledky v závěrečném závodě Velké ceny okresu Uherské Hradiště. Mníkovice se tam umístili, mladší žáci byli na druhém místě ve Velké ceně a starší žáci na třetím místě. Určitě bychom chtěli ukázat dětem, nebo kdo tady všechno bude, štafetu dvojic a útok. Přesně to, co se běhá vlastně na Velké ceně. Rekonstrukce hřiště vyšla zhruba na 800 tisíc korun. Přispělo město i místní komise. Každoroční součástí slováckého léta jsou také benefiční akce. Kromě pomoci pohybem jde třeba o prodej oblíbených plyšových hraček. Slovácké léto v Uherském Hradišti je sportovně kulturní akcí, která se na Masarykově náměstí stihla velmi rychle zabydlet. Kromě sportovních aktivit spojených s pískem nebo třeba koncertů známých kapel, ale ani tady nechybí snaha využít velkého zájmu veřejnosti pro dobrou věc. Každoročně je tak možné přispět hned několika způsoby do tradiční benefice. Plyšáky, které jsme pozbírali od veřejnosti, prodáváme za symbolické ceny. Dále provozujeme benefiční skákací hrad pro děti a samozřejmě stejně jako v loňském a předloňském roce, ten, kdo se přihlásí do facebookové události Slovácké léto 2016, tak tím do benefice přispěje korunou, kterou věnují organizátoři. Letošní novinkou je pak sběr plastových kelímků od nápojů. Za každý z nich organizátoři opět věnují benefici korunu. V loňském roce se podařilo získat víc než 100 000 korun, což jak organizátoři doufají, letošní rok ještě překoná. Plyšáci totiž opět frčí. Plyšáku je poměrně hodně, sama jsem odvezla asi 6 pytlů na místo určení. Plyšáci byli samozřejmě vypraní, vyvoněni a teď čekají na své nové majitele, ale musím říct, že za první dva dny se jich prodalo opravdu hodně, z čehož máme radost, takže přivážíme další a další malé, velké, takže doufám, že si každý vybere. Výtěžek ze všech aktivit pak organizátoři léta rozdělí rovným dílem mezi Uhersko-Hradišťskou diakonií, která nabízí třeba denní stacionář pro handicapované a domov pro osoby se zdravotním postižením v Medlovicích. I malý plyšák může vykouzlit velký úsměv. To byla poslední zpráva z Uherského Hradiště, ale jen pro dnešek. U dalšího vydání se těším zase příště. Na viděnou.